Zdar, vítám tě u nového videa. Nacházíme se u Janáčkovýho divadla a tak nějak jako ve městě, tady v Brně. Je brutálně šero, ale to je nejlepší počasí než jezdění na kole, věřte mi. Kejve tou hlavou. Není to úplně dobrý, ale my dneska něco zandáme. Nacházíme se na takovým prvním spotu, nevím, jestli tady úplně chceme jezdit. Každopádně přesuneme se k Janáčkovýmu, nebo svých před něj. A akorát to má takovou nevýhodu, protože na nás 100% přijede nějaká městská hlídka, protože tady mají kamery a většinou vyhazují. Nemají nás rádi, takže budeme zadělat blbý a pak se budeme přesouvat dál do města, abych tady Kubovi chtěl ukázat ten skatepark, kde ještě nikdy nebyl. A o mě pak ukáže nějaký street spoty, protože to tady hrozně zná prej. Že jo? Dobrý. Čau. Jako super blbej. Dobrý den, pánové, zákaz jezdí na to. Je tady zákaz jezdí na skateu, na tady tomto. Tak přijela městská policie, mají maják a chtěli na... Počkejte. To je nový oddíl české policie, to jsou takzvaní zahraniční zlodí. Ne, ty jsi prostý slovat, musím vypípat. Pardon, zahraniční pimpulové a oni mají zábavu vyhazovat nevinné BMXáky z takových nádherných spodů. To je strašná doba, jdem to zandat, dělej. Co nám k tomu řekneš? Takže, původně to auto bylo zelený, nebo pěkně hnusně zelený, bych typoval podle barvy kapsle. Ani to profesionálně lakoval, protože pěkně na hovno ten přestup na to. Hele, brzdy to má v topu, motor jede, nežere to olej. Ještě to má motor? Mám motor. Nežere to olej, jo? Není to olej, 450 koní. Tf.
Yes.